Dneska bych vám chtěla něco říct o naší soli, Real Salt, kterou dáváme do Liluk. My jsme jeli do Utahu. Věděli jsme, že je tady vlastně Salt Lake City, takže je tady taková pláň, prostě moře, kde těží vlastně sůl, ale nevěděli jsme, že se tady těží i naše sůl. Je to čistě přírodní, nerafinovaná mořská sůl, která pochází z pravěkého ložiska v Utahu. Těží se tady v dole. Neobsahuje žádný aditiva, bělidla ani žádný uměle přidaný jód. Je to strašná výhoda, protože teď, když máte mořskou sůl, tak je tam strašně moc mikroplastů a všeho nechutného, co v tom moři je. A tady to právě není. My z toho máme neuvěřitelnou radost, že jsme to tady mohli zažít, protože jsme byli tam, kde se to vyrábí, tam, kde se to balí, ne teda v dolu, protože tam je otevřeno jednoměsíčně a ten termín jsme úplně nezvládli. A vlastně proč ji hlavně používáme, protože když ji přidáte do jídla nebo právě do lilu, tak ona není taková ta agresivní sůl, je to prostě jemňoučký a strašně nám to tam hraje. Takže tak, my jsme jeli okolo, nakoupili jsme si a mám z toho strašnou radost, tak vám chtěli ukázat, co tady je.